Čau, tady Mko a dneska si ukážeme, jak si můžeme zahrát roleplay, když máte slabší počítač. GTAčko, I guess, že vám nechci hrát Mko. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Přijďte k tomu Mnásko, to si můžete doma stáhnout někde z netu. Budu to ukazovat, protože mi YouTube už dal za to plán. A tu už vedlejší si můžeme ukázat, jaké to je. Když otevřeme. Jsme tady momentálně na ploše. Pánete si, že tady to, MTA San Andreas se to jmenuje, jo. Teraz budete mít v popisu, jo, videa, tam hodíte, že download, pak si vyberete složku GTA San Andreas a jednoduše, jo, tak to takhle zapnete. Tak, a jakmile to budete mít zapnutý, tak můžete jít prvně do settings, tak si nastavit nějaký jméno, to už je na vás. To je jakoby, jak se budete ukazovat ve hře, máte tady jakoby různé nastavení, můžete si sem hodit i různý témata, jo. To, kdybyste chtěli další video na to, tak můžeme se natočit video. Tady si můžete nastavit grafiku, jo, kdyby vám to ještě tohle sekalo. Pak si do toho můžete dávat i shadery, takže to může vypadat takhle. Nebo takhle. Znete. Tak tady, pokud neumíte anglicky, ale umíte třeba polsky, jak si to můžete dát do polštiny, to už je na vás. Takže dáte quick. 是一个坚韧不拔的纪录片。